hráč nemůže bránit. After like the first 10 minutes, they scored two goals already. I was like, oh, that's gonna be a long series. Brankuje Němec, který se teď dostává k nášce a dává gól. Krejčík, Nečas a je vyrovnáno, Martin Nečas. Se tam dorazil a to byla taková euforie a možná takový impuls do té série. Vlastně byl to můj první zápas v playoff a hnedka z toho padl gól. Zohorna a má tam Maleta. Zohorna, Maleta, je to 3-2, Maleta obrací skóre. Až teď Forman, Smejkal, na to Buchtele ještě Pek. Oni byli lepší, ale prostě nás tam hrozně držel Mladý Čiliak. Kotouč na modré čáře, Řepík pálí a Čiliak lapačkou zastavil. Kometa vítězí v prvním zápase v Outmareně 3-2. Potom už žádný z těch zápasů v té sérii nebyl takový jako ten první. A já mám pocit, že Sparta tady podlehla trošku optickému klamu, že my to zopakujeme ten první zápas a jenom dáme góly a bude to dobrý. Začínat venku je mírná výhoda, protože když tam člověk vyhraje první zápas venku, a tak ten domácí tým už má trošku nervozitu, že na hokejka. Ale už je to zná, že už musí a ono to nikdy nedělá dobře v tom hokeji. Byl několikátý zápas, takhle to bylo za sebou a stal se z toho prostě nějaký strašák hlavě a už to nešlo. Tak tam byly individuální zkraty, prostě fauly a takové věci. Devo a našel rychlou přirávku Pecha, Pek šanci a dává gol, Sparta vyrovnává na 1-1. My jsme otáčali všechny zápasy, my jsme snad vyhli, myslím, v té sérii pár minut maximálně, ale nám to asi vyhovovalo. Kometa se naučila vyhrávat na těsný skóre, to je pro playoff moc důležitý. A naučila se výborně tu symbiózu brankář v tým. Byl to velký boj, to musím říct, to byla asi nejlepší série z těch posledních dvou playoff, co jsme hráli a sportovní nenávist mezi těma klubama byla cítit a v kabině si to každý uvědomoval, každý to chtěl ukončit. Prohráli jsme první zápas, což je vždycky strašně složité pro ten tým, který začíná na prohrát první zápas. My jsme naštěstí teda vyhráli ten druhý. Jako kdyby si týmy prohodili role, myslím, že dnes Hradec předvedl to, co včera Kometa. Slavím každý gol, protože já jich moc nedávám a už i v nároďáku si se mě třeba Kuba Voráček dělal legraci, že prostě já si ty góly užívám, ty oslavy si užívám.
Hattrick jsem dal dvakrát v životě. A tenhle byl druhý. Na střídačce říkám, to není vůbec dobrý, protože kdybychom vyhráli radši 3-0, byl klid, prostě nikdo by nelítal nikde v oblacích nebo to, ale to si člověk může říkat, jo, nic se neděje, vyhráli jsme 8-0, ale ticho, tak to nefunguje, prostě někdo tam toho červíčka má v té hlavě a říká si, to dobrý, tak dneska jim dáme bůra a jdeme od toho, jo, ale pak to bylo 0-0 ten zápas a prohráli jsme na nájezdy. Ondřej Němec minul, Hradec vítězí, 1-0 na nájezdy. A vrátí se sem do Brna nejméně na šestý zápas. Prostě ztratit ty tři domácí utkání dvě, tam se to lámalo. To bylo to momentum té série. Ondřej Němec v problémech, Jarušek, stále Richard Jarušek, jeho dobrá rána, ještě dorážka Picarda. A třetí pokus od Tomáše Knotka. Čekali jsme na přesilovku, může se stát cokoliv, může někdo upadnout, zlomit hokejku a... Takže čekali jsme na nějaký takový moment, ten nepřišel. Ale natlačený do brankoviště Patrika Rybára a teď se to asi bude mlít.